Takže lidičky, čaute, máme šanci udělat prank na mámu. Máma leží, všichni jsme v obyváku a jdeme to udělat. Takže koukejte, sdílejte a dejte nám subscribe. Petro, jdi se připravit. Mamo, pojď rychle. Dej, co já s Petrou jsme udělali, pojď. Mamo, stoj tam. My musíme ti ukázat s Petrou takový kouzlo, úplně pecka, fakt. No po... Drž to, Pepi. Drž to tady, drž tady. Dík, mamo, pojď sem, mamo. Tam stojí a když mi ti ukážeme, když první Petře to, už jsem to udělal na Petru, přísahám, takový kozlo, hej. Dík, vidíš ty, vidíš je? No. Dík, a oni zmiznou, dík, počkejte. Čáry, páje, já. Ať mince zmiznou, koví se, tam jsou. Nejsou. Moje normálně zmyslí, mince nevěříš, mamo. Pozor, kouklu, dík, počkej. Co zkoušíš, more, no. Co zkouším, počkej, pozor. Dík, mám, pojď sem. Nechci přísahám. Dík, počkej, stůj, dík, já co udělám. Čáry, máry, potmu, šáry. A co mince zpátky? Dík, mince jsou zpátky, dík. Lidičky, mince jsou zpátky. Dík, dej to trošku dolů kameru. Trošku dolů. Ještě trošku dolů. Koukej. No, co, no chváš, počkej, dík, nevěříš? Počkej, čáry, máry. A půl hodiny děláš, to co, jaký kouzlo? Nejsou to! No, koukni se, dík, to půjde, no koukni se! Koukni se! Ty jsi zdechlý, no, jedna! Furt, ty ma...